Čus lidi, vítám vás u novýho videa a dneska tady máme další díl z Road to Masters, uh, nevím teďka, jaký to je díl, uh, ani jsem se radši nekoukal, ale jak můžete vidět, tady vlevo dole mám Legendary 1. Uh, v poslední době jsem dost hrál a včera jsem měl dost velký nervy, jelikož kvůli randomákům asi víte, jak to tady chodí, ale to, co se mi stalo, to asi nebudete chápat, jak můžete vidět ten drop chyběl mi jeden win, jeden win do Legendary 3 a dropnul jsem do Legendary 1. Uh, Prohrál jsem asi 8 her za sebou, prostě nejde to. Ty randomáci hrajou, jak kdyby kdy to prostě zapli poprvé. A nevím, no, doufám, že se to teda neskaznění. Takže to teda asi rovnou půjdeme zkusit. Do se to bojím, ale už nemám co ztratit. Jak říkám, chybí mi jeden win do Legendary 3. Už to fakt chci dokončit, protože 50k push oproti tomu byl fakt jakože dost jednoduchý. OK, no, asi rovnou teda jdeme na to a já to přeskočím, až budu teda ve hře. OK, takže máme tady hned první hru a máme tady hned heist Spring Onions, což já tady tu mapu teda osobně nemám moc rád, zdá se mi taková random, ale OK, jsme líder, takže jsme vlastně nejvíc... Uh... Největší rank v této lobby. Takže zapadnou bych hned Stua, jakož se Stuyem hrát, to fakt nechcete. A nejlepší pick tady asi bude Rico na tu mapu, takže mu ho takhle hned označíme, takže doufám, že ho bude. OK, vypadá to, že ho hned šel, Já doufám, že mě je dobře slyšet. A oni je teda Spike, což je taky dost, dost dobrý pick. Další pick je tady dobře, ta, dobrá Tara. Dobrý tady luče Barley, Jesse na mid, možná i Bell na mid a takovýhle další piky takže uvidíme teda. Ember tady není špatná, OK, oni je prima, což bude dost jen už je kantrovatelný. On vzal hned um, Ember, což je dost v pohodě a já teda půjdu asi Jesse na mid, jelikož si myslím, že tady je ten nejlepší mit Takže jenom to potřebuju najít, to mi občas dělá problémy, ale půjdem teda tady ten teda Jesse na mid. Uh, nějaký typy s tou Jessie. Určitě bych nehrál tady tu Star Power, jelikož tady ta Star Power nám dost pomůže udržet tu turetu naživu a to fakt potřebujete. A určitě i tady ten Slow Gadget, protože tím si zajistíte jednoduchý kill, dost vidím lidi hrát tady to, ale za mě se to teda nevyplatí, jelikož ty killy jsou určitě důležitější a ten damage můžete dát potom. A jo, takže oni zajet co jsem teda říkal, Primo tady, uh, podle mě není teda moc dobrý pick. Uh, je to dost jednoduše kontrolovatelný. Ale OK, uvidíme. Já doufám, že se teda bude dařit, jestli ne, tak. Uh, tak to není dobrý teda. Takže jdeme teda na mate a budeme se zkoušet, nějak dostat tý bel nablízko. co by se mě pak měli dát, takže já se tady zkusím být, jak, aby mě neviděla. OK, moment překvapení a dáme jim teda. Takže takže paráda, vyhráli jsme si svoji lejnou, vidíme, jak se bude dařit našemu týmu. Já tady pomůžu naší Ember, jak by umřela. A pomůžu hned tady zabít toho Spajka e, na to midu. Když hrajete vlastně Brawlera na midu, tak musíte pomáhat na sajdách. To je asi e, to nejdůležitější. Já tady hraju hodin tu tretu. OK. Bohužel je tady. Na mě skočil ten Primo a myslel jsem si, že ho zabiju. A s musím jenom rychle vypnout to upozornění. A OK, jdeme dál. Dali jsme nějakých 30% damage, takže slušný. Já tady vidím toho Prima, ale podle mě Riko by si s ním mohl poradit. Nice, OK, to byla škoda. OK. To bych měl zabít. OK, Prima si podle mě dost vejsnul uh, skok. Bohužel mě tak uh, ta tabel. OK, teď jsem dostal za 2000, jako jsem byl tak by mě to asi nezabilo, Riko tam zkusí něco udělat, to vidíme. Uh, s tou Ember můžete i dost dobře bránit. Možná se tady i ukážeme za chvíli. OK, hodím mu tam tu Turetu, slouhnu ho. To je měl být snad kill. OK, to je kill. OK, vypadá to, že ale uh, naš tým to tady moc nedává. Tak si mu tady helpnout s tím primem, který by teďka měl zabít. Bohužel, byl mě tady ostřeluje. OK, byl si vysl vyslá ultinu. OK, nice. Nice, ten je dead. Teďka se nesmí nechat hitnout, bohužel. Grof mě zabil, ale uvidíme teda. Ok, máme tady Prima. Takže by se teda měli dát, já tady hodně tu Turetu slounu ho. Takže ho tady zabijeme. tady máme tady Turetu na, na bránění. Ok, Ember dostala uh, hit. No, myslím teda. Ok, teď tady musím být. Ok, dobrý, nehitla mě. Tady pomůžu. Ty naši Ember, ok. OK, double kill, let's go. Jdeme teda na save. Toho spajka by podle mě měli obránit. OK, já tady udržím tu toretu na naživu. OK. Ne, nedáme to, bohužel. Můj tým tady nedokáže obránit jednoho spajka. Nechápu to. Fakt to nechápu. Určitě napište svůj názor, ale... Nevím, jako co už mám prostě víc dělat. Jakož jednoho spajka jsem si myslel, že teda obrání, bohužel se tak nestalo a prohrajeme s takhle kombem. Bohužel teďka už Ember asi bude vědět, co budu dělat. Nebo Beltera, Pořád si to pletu. Kej nebusa, by o mě vědět. Dobrý, dal jsem jí zase. Kejde zkusím mu tady helpnout. Nice, ten dead. Podle mě by se teda měli switchnout náš tým, jakož to by bylo teda lepší. Protože Ember Cantor je prima a Rico by měl zničit spajka, jako s tím novým gadgetem. Ok, kromě tyka nemusel o mě vědět, bohužel jsem ho ještě netrefil Zkusím tady hodit ten slow, bohužel ale v ta by měl něco udělat, Měli, uh, zdrží je to a když hrajete ten heal, tak um, prostě oni do toho budou muset střílet, že jo a vy si to mezi tím healujete a prostě většinou si většinu se jich nábojů Ok, zabiju tady to prima Ember zabije uh, Bell, bohužel tyka někde ten spike Ok, počul si na mě to jsem nečekal, ale z bomu 300 životů, to by měl být kill. Tohle si myslím, že byla teda base ultina, ale tak. Nevadí aspoň, že uh, ho teda zabil. OK, to je měl být kill na tu byl bohužel. Jsem teda tanknutý. Hodně tady to ultinu, ale měla přežít dost dlouho. Jak můžete vidět, také si to vyhlu nádherně. Uh, ta Bell skoro nemá šanci to zabít, bohužel teďka už se spike spawnu, ale jak můžete vidět, pořád je, pořád si to healou, Jo, furt je, takže za mě to je dost OP. No a tady to už by měl být teda win, aspoň toho do dvě kola vzal jenom 2%, takže tak. OK. Tak jdeme teda na další kolo, doufám, že tady to teda vyhráme. Jinak budu fakt už v nouzi, zase to budu mít těžký, jelikož uh, byl má prostě větší range, ale OK, teďka něco se děje, OK, tady Spike, ale nádherně. Bohužel, Primo mě ještě stil zabít, ale mám dost do ultiny. Chybí mi prostě jeden hit, takže to je práda. Zkusím tady helpnout tomu Rikovi. Nice. Já teďka vůbec nejde ten spike. OK, je tady zase. Ach jo. Ten spike na tom je dost nebezpečný, ale Rickovi se měl vyhýbat A doufám, že se konečně dostanu teda na mid. Tak, mám teda ultinu. Tady to měl být pěkný slow. OK, bohužel tady, ale nevadí. Já tady to budu odrážet na toho spajka. Nice. Já budu radši bránit, jelikož uh, bez ultiny. Prostě z Jisty nechoďte na safe, jelikož nemá takový damage. Když budete mít ultinu, tak jo, ale bez toho jinak ne. To samý Penny třeba, nebo Nita. Ok, tady jde Primo. Ok, to je být snad kill. Tak, ok, půjdu radši na blízko. Nice. Tam zbývá už jenom 17% a já mám tu retu. Primo je mrtvej, takže si myslím, že to je GG. A je to tam, let's go. Takže na video tady máme konečně zase výhru. Takže tak, jako uvidíme, kolik byly ranky. To nevím, jestli mi rád dost, bohužel asi ne. Ok, nebylo to vůbec špatný. To mi dalo celkem v pohodě, takže jdeme teda na další zápas, let's go. Ok, takže je tady druhý den, já bohužel už včera se nemohl točit, jelikož se měl pak scrim a za kamerou jsem si ještě dal dvě hry v Power a nečekaně jsem obě dvě prohrál. Takže jsem měl dost velký nervy. Podíváme se tady. Jo, fakt už nevím, co mám dělat, ale dáme si ještě tady asi jednu hru nebo dvě uvím. A jo, jdeme rovnou na to. OK. Takže máme tady hru a máme tady dokonce úplně tu stejnou mapu. Takže aspoň víme co a jak. Ok, máme první pik? já rovnou zabarnuju teda skiva. A uvidíme no, co teda půjde náš tým. Doufám, že teda půjde toho Rika, což by byl teda nejlepší pick na této mapě. Uvidíme, co teda zabarnou oni. Ok, zabanuji taky toho skiva, takže paráda. Amerika volnýho. Um, oni mají teďka teda dva piky, takže uvidíme, co oni půjdou abych bych to na Spajka. Ten tady je dost dobrý. Vzali kolet? OK, tak to bych neřekl, že je vůbec dobrý pick na té mapě. A Spajka, když jsme vzali, tak by to bylo dost OP proti tomu. OK, oni ho vzali. Nemusel by tady být špatný barly. podle mě. Nebo i Tatara, OK, Tatara není špatná, OK. Tak mu to rovnou označíme, Doufám, že to teda půjde Dobrý do spodě proti tý kolet. A já teda půjdu asi zase tu Jessie, na mě zbyla. Jelikož si teda nemyslím, že je na mě něco lepšího. Tak doufám, že to nedočnou a uvidíme, co teda půjdu oni za poslední pick. OK. Pál bych že asi Možná Brock je tam dobrý, Bell se tam dá hrát. Můžu možná i ty Ember na Jo, vzali to Ember. Mají dost velký damage, ale myslím si, že bychom to měli dát, máme lepší combo 100%. Takže stačí jenom fokus a měli by to být v pohodě. Okay. Takže důvěl se na To bude zase ta stejná taktika. Vypadá to, že ta napravo. A teďka zkusím nějak rašnout. OK, jde, kolet na mid. OK, nice, dobrý kill. OK, jednu střelu jsem bohužel myslel, Ale tu kolet můžeme rovnou asi nechat na safeu. Ona nemá takový damage. je rašnu toho spajka na blízko, to je být kill plus nějaký ten damage. Nice, to je team vibe, paráda. A budu střílet do, to do safe toho toho. Safeu, ono se to bude odrážet chvíli mám Turetu na hit. A, ah, nice, už mám Turetu. Hodím mi tady za zeď. Tady budu healovat, OK. Dostal od Spajka, takže. Toho moc nepřežila. Já tady zkusím pomoct tomu Rikovi. OK, je na hit. Nice. OK, teď mě další hit. Nice, parádně z toho odráží, mám skoro další ultinu. OK, teď jsem dostal od Spajka. Oh, nice, mám ultinu. Hodím mu tam slow. Okay, nice. Let's go, tady to by měl být GG. Takže Shady se o to postaraj. Nice, máme zase vyraný první kolo. Takže jdeme teda na další, let's go. Nechápu moc to jejich kombo. Tu kolet uh, na tady map fakt dobrá, možná si ta colet mapu, jelikož ještě kole jsem tady snad neviděl, ok, zkusíme tady pomoct, proti tomu Spikeovi, nice. Ten kaktus mu moc nepomůže, ale teďka jsem low. Nevím, kde je ta kolet. OK, protože Avku ah, je. OK, takže asi máme free win. OK, na té mapě se nám celkem dost daří, bych řekl. <laughs> takže nice. Uvidíme, kolikátky byly. OK, jako, jako jediný jsem byl Legendary 1. Se nobily Mythiky 2, a OK. Moc nám to nedalo. Jdeme na další ru. OK, takže máme tady hned další ru a máme tady zase heist a hot potato. Ty heisty tam co skoro furt, nechápu. Takže zabanujeme teda stewa hned. A uvidíme, co teda půjdou. OK, máme zase free rika, takže bych ho určitě šel. Nice. Tak, uvidíme, co budou teda oni. Tady ten náš spoluhráč. <kly> OK, zda teda Barlio. Náš spoluhráč tady ukazuje Poka, čeho se celkem bojím. Doufám, že ho teda nepůjde. OK, zda teda um, Taky okay, za Dynamika, není to špatný. Ale doufám, že teda nepůjde jump. A já na mid bych mohl jít. Mohl bych tam mít sprouta. Ten bude dost toxic. Proti. Proti tý mm, Colette. OK. To je Edgara, což bude dost, dost strong. Okej, okay, nechám to asi takhle. Ale teďka nás bude dost kantrovat no. je okay. Nice, dobrý stan. Já mu pomůžu tady. Chotitý ty kolet. Tý kolet by měl být dead. Dala tam nějaký damage. Takže paráda. Okay. Já dávám bacha na to Edgara, protože nás dost kantruje. A bohužel jsem to nestihl. Na se ale zabil ho. Na to Edgara jsem úplně zapomněl, jakož ten je největší counter na nás teďka. Vezmu si vzít zpátky. Oh, bohužel tam pustil tu kole, jsem zkusím zablokovat. O oh, bohužel se nepovedlo už. A teďka to bude dost hard, ten na nezabiju, ale to byl dobrý hit. Od našeho Rika. OK, nice, dal tam dobrý damage. OK, nice, zablokuju ho. A tady to bych měl už snad uh, dokončit, uvidíme. OK, Edgar má jump, to si musím dát bacha, bohužel naš tým umřel tam. OK, zkusím to tady nějak zničit. OK, zablokuju ten mid, aby se k nám dostali. Okay. Naš dámek umřel, už nevadí, tady nějak teďka držíme. Ok, tady kolec zase. Bohužel mě dala hit, najsli no, ale dobrý, dobrý stan. Ok, tak se dost blíží, ale Edgar by už teďka neměl mít útink, takže by to měl být v pohodě. Já teďka moc kde je. Ok. Bohužel mu nafídili tu ultinu. Zkusím zabít to Barlio. Nice. Nice to je být kill. Paráda. Musím tam dát nějaký damage. Říkal by už to snad měl zničit. Nice je to tam. Takže první kolo vyhraný. Tady to bylo celkem dost random, ale nech jsme to zvládli. OK Půjdeme zase zkusit to stejný. A zase musíme dát bacha na to, na to Edgara. Nice to byl krásný double stun. Že Edgar za chvíli bude skákat, takže musíme dát bacha na to. Když bohužel mě zabije. To se nějak neubráním na blízko. Ale jako má autonu, takže nebude dávat nějaký damage, oni už tam dali 50%. Riko je tady nejlepší určitě. OK, kolik má ultinu? To je nějaký kill, nice. Já už tady půjdu jenom. Hodím tady zeď. To asi nepřežiju, ale nevadí. Zachránil jsem se od toho, od toho Edgara, takže dobrý. Měl bych mít zpátky tu zeď. Kolik tady týkat, že už tady jdou. Tady rovnou zkusím zablokovat tady ten mid. Ať nedá nějaký damage. Okay, to by se mělo odrazit, nice, to tam. Je můžu obálit má útinu teďka. Edgar tady asi někde bude, na midu. A to rovnou zkusím tady zablokovat. Nice, to měl být dead. Nice, let's go. Tu kole takhle hodně, hodně kontruju, jelikož ona nic nemůže udělat. Nice, dobrý double kill. A tady to je GG's. Paráda. Takže další vyhraný. No jen na tu kameru se celkem daří. Ok, byl proti nám jeden Legendary 1. Moc nám to nedalo, ale dá se, dá se. Já doufám, že se vám teda video líbil, takže hojte like, hojte odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čus!